Univerzita Hradec Králové poslední zářijový den ve večerních a nočních hodinách ožila. Důvodem byla noc vědců. Návštěvníci si mohli například vyzkoušet dobrodružství s virtuálními brýlemi nebo vyzkoušet slaňování s možností měření tepové frekvence. Na své si přišli i příznivci matematických dovedností. Naše stanoviště je organizováno jako takové první setkání s matematikou, protože téma noci vědců je tentokrát bezpečnost nebo nebezpečnost, tak jsme sestavili jednoduché úlohy s tematikou detektiva Číslíčka a děti si tady vlastně můžou vyzkoušet úlohy od těch úplně jednoduchých až po ty nejsložitější. Komu neseděla matematika, tak se mohla zapojit do jiných her a soutěží, například s možností procvičit si svoje jazykové znalosti. My jsme z Centra jazykové přípravy z Filozofické fakulty a máme tady různé aktivity v různých jazycích. Máme tady angličtinu, francouzštinu, španělštinu, ruštinu, němčinu a máme tady teďka speciálně, protože jsem přijel z Bolívie před půl rokem, nebo byl jsem půl rok v Bolívii, tak jsem dovezl i speciální učebnici kečuánštiny, což je taková rarita, my to sice neučíme na naší, no, v tom centru jazykové přípravy, ale je to takové jako jenom spíš pro děti zajímavost, taková jednoduchá. A máme to rozdělené na úrovně, jsou lehčí aktivity pro děti samozřejmě, a potom jsou těžší aktivity pro třeba lidi, co už mluví anglicky nebo španělsky, aby si to zkusili taky. A vždycky za tu aktivitu, když ji splní, tak dostanou potom nějakou odměnu, jim takovou nějakou lehkou. Návštěvníci se mohli nechat i stylově vyfotografovat. Veřejně přístupná akce s názvem Noc vědců má za cíl po celé Evropě popularizovat vědu a techniku. Vysoká návštěvnost dokázala, že veřejnost věda a technika v hravé podobě rozhodně zajímá.